V dnešním videu si otevřeme tyhle ty dva Pokémon boxy. Musím říct, že vypadají fakt dobře. Máme v nich promo kartu, máme tady i slívy a dokonce tady máme i odznáček s figurkou. Takže na to všechno se dneska podíváme. Parádička. Máme to tady. No a už mi tady vypadla ta promo karta. No a sledujte, hoši, tady máme k tomu takovouhle krásnou promo kartu. No a co se mi bude rozhodně hodit, tak jsou tady tyhle ty slívy. Dále tady máme takovejhle odznáček. Já jsem sběratel všeho, jo, takže tohle cením. No a dále, co se mi hodně líbí, tak i kámo, tady tahle ta figurka Zaciana, která za mě vypadá dost pěkně. No a já si vše možné figurky vždycky vystavuju tady po pokojích, takže tohle se mi hodit bude taky. No a to nejhlavnější, co tady asi máme, je tady těhle z těch 8 booster packů ze série Crown Zenith. Každopádně oba tyhle boxy jsem zase dostal od Veselýho draka, na kterýho máte když tak link dole v popisku. No a Veselý drak nově otevřel jejich první prodejnu. Na obrazovce teď vidíte adresu, takže pokud byste si chtěli nějaký jejich produkty koupit osobně, tak rozhodně tam můžete zavítat. No a my jdeme tady na tyhle boostry, že jo? První balíček, kámo. Hele, pozor, tady vlastně je zase card trick, ty jo. Tady máme vlastně zase card trick, to není ta nová generace, že jo? Tady to je ještě ta starší generace, tak prosím, bude tady něco dobrýho? Netka první pack a máme tady oranguru. Nic moc teda. Balíček číslo 2. No a já doufám, že už tady budeme mít něco lepšího, tak co? Reverzolo a poslední. Ach jo, zase nic dobrýho. Jdeme na balíček číslo 3 a tady budeme mít náš Glaceon Včko. Tohle je hodně nice, kámo, protože tohle je Evolve Eevee, takže si myslím, že tahle karta bude mít možná jako nějakou větší hodnotu a za mě vypadá jako moc pěkně. Takže já rovnou si tady rozbalím ty slívy, kámo. No a schovám si ji takhle pěkně do slívu, že jo? Parádička. No a my jdeme na další balíček. A co budeme mít v dalším balíčku? To přijde mi, že tady ty Pokémoni docela opakují, kámo. Tak, Reverzol a poslední je. Kámo, zase tenhle. Teď jsme asi u čtvrtého balíčku, jestli se nemýlim. Tak uvidíme, co nám z něho padne, kámo. A OK, pozor, pozor, máme tady tuhle tu holo energii a poslední Zacian Včko, kámo. Tak to je docela hustý, protože tohle je Zacian box, kámo. Měli jsme v něm i tuhle tu promo kartu, kámo, a tuhle tu figurku přímo Zaciana, tak to je docela hodně tematický, kámo. Tak jako docela to padá, jo, ale chtělo by to nějaký banger, třeba nějaký full artík. Budeme tady mít nějaký banger, jo, já už nejsem spocený, takže ty kartičky sem jako hůř takhle dávají pryč. A pozor, Mewtwo Reverzolo a jako poslední Eevee! Ne, kámo, tak za to jsem mega rád, protože já mám králíka, co se jmenuje Eevee, tak tohle je úplně totální banger. Kámo, to je mega pěkná karta, mega cute, WTF, tak to je, kámo, hodně nice. Ty kokos, let's go. To jako docela to padá, neříkám nic. No a mě to jako vůbec nevadí, že jo? Tak co, padnou nám 3 dobrý karty za sebou, to se dozvíme potom, co otevřeme celý tenhle ten balíček. Tak co, máme tady zase holo energie a pod tím máme Vulkaniona. Bohužel. Jdeme ale dál na začátku. Energie je klasicky, že to ani nemusím říkat. Tak, tady bychom měli mít Reverzolo a poslední máme, OK. Není to full art, ale bude to nějaký Včko a je to Glaceon V. Kámo, to je už druhý Glaceon, co nám tady padl. Takže nám padl dvakrát Glaceon, což je Evolve Eevee a Eevee samotná. Ty kokos, to je docela hustý. Zbývají nám ještě 3 balíčky, tak já tady vezmu ten poslední. Rozbalíme ho. No a víte co? Podíváme se rovnou, co je vzadu za kartu. A máme tam. Oh, tak to moc dobrý není. A reverzo. Počkej, co? Já jsem udělal špatně card trick nebo WTF? Halo? Halo? A tak za to se vůbec nezlobím, kámo. Tak tahle karta je totální god. To je úplně nádherná karta, kámo. Lumineon, full art. Ty krásu, tak tohle je mega pěkná karta. Ta se mi teda hodně líbí. Já doufám, že to je full art, když tak mě můžete opravit dole v komentářích, že jo? Já jakoby otvírám Pokémony spíš jako rekreačně. Vyznám se v tom tak jako trošku více vyznám třeba ve fotbale, ale baví mě to. A paráda, kámo, tohle bych řekl, že zatím jako nejlepší karta, co nám dneska padla. No a máme tady předposlední balíček, ve kterém máme zase tady tohle z toho V-Star logo, OK. No a co budeme mít na konci? To je to hlavní, to je to, co nás zajímá nejvíc. Reverzolo, OK, Radiant karta, Radiant a poslední, kámo, Luxray, ale ty Radiant karty jsou docela jako rare, bych řekl. Dokonce se i přeprodávají za nemalý částky, takže to není zas tak špatný. Máme tady poslední booster z toho boxu, tak uvidíme, jestli se v něm na nás usměje štěstí. Tak, nice, Latias, kámo, Trainer Gallery, karta, OK. A poslední, nevím proč, ale myslím si, že tam bude něco dobrýho, a OK.
O, i když hop trenér, nevím, jakou má hodnotu, ale žádný banger to nebude, ale líbí se mi, kámo, jak je tady ta malůvka, to za mě vypadá hodně cool, kámo. No a já si rozhodně jako nestěžu, kámo, tyhle ty karty, myslím si, že se to jmenuje Trainer Gallery, tak se mi vždycky strašně líbí, mně přijde, že mají strašně pěkný arty. No a teďko jdeme tady na tenhle ten druhý box, no a tady máme pro změnu promo kartu Pokémona jménem Zamazenta, jeho odznáček, no a to hlavní za mě, nebo to, co mě se nejvíc líbí, tak je tady jeho figurka, která taky nevypadá vůbec špatně. Už si sledujte na ty figurky, kámo, ty vypadají mega pěkně, jako reálně, když se na ně podívám i zblízka, tak mi se fakt líbí ty kokos. A samozřejmě další slívy. Jo, abych nezapomněl, že jo, booster packy, ale to je nám asi všem jasný. No a my se rovnou na první z nich vrhneme a schválně, jaký štěstí nám přinese první booster pack z toho druhého boxu. Bidoof Reverse Holo a poslední karta je, ok, tak to není vůbec dobrý, GG. Nevadí. Balíček číslo 2. Co v něm budeme asi mít? To jsem zvědavý. Doufám, že kámo nějaký full artík pěkný. Nebo zase Eevee, klidně nezlobil by jsem se. Salandy, Reverzol a poslední je tady Ditto. Ty kokos, Ditto. Já nevím proč, kámo, ale od té doby, co Ditto má takovou tu kartu, kterou můžete sloupnout a pod tím máte jednýho Pokémona, tak je to pro mě jako docela dobrá karta. Balíček s číslem 4. No, trošku mi to tady klouže, nevadí. Tak, co budeme mít v tomhle tom balíčku? Reverse Holo, Aggron a poslední vypadá moc pěkně. A je to Zeraora Včko. No, myslel jsem si, že už to je teda něco lepšího. Myslel jsem si, že to je full art, když jsem to tady takhle viděl, ale tak jako dá se. První dobrá karta z těch booster packů, co jsou z toho druhého boxu, jestli se nemýlím. No, ale my nezastavujeme a jdeme dál. Reverse Holo, kámo, prosím, ať je v tomhle tom balíčku Reverse Holo, to by bylo very nice. Tak schválně, co tady budeme mít. Ne, kámo, já jsem udělal, cože, Zacian Včko, WTF, kámo, to je druhý Zacian, co nám dneska padl, a tentokrát ještě takováhle bombastická karta, kámo, what, tak to je insane, reálně i ten art je strašně pěkný, kámo, tak za to jsem mega rád, WTF, hoši, very nice, tak snad v tomhle s tom peku nám pane něco podobného. To se dozvíme za pár sekund, hoši, tak co, bude tam něco, hele, už vidím, ok, reverse holo, omlem jsem vzal dvě, a poslední tady máme Zaruda, nic moc, hele, víte co, z tohohle balíčku si rovnou odkrajeme, jaká tam je dobrá karta, tak co tam bude, a Luxray. A tady může být, kámo, ještě je Trainer Gallery třeba a je tu. Je tady jenom Reverse Holo, ok. Tak pojď, u tohohle se to taky hnedka líknem. Ukáž, co tady budeme mít. Ok, Reverse Holo a pod tím je zase trenér, takže žádný banger. Zbývají nám poslední čtyři balíčky. Hele, já třeba vezmu tenhle ten. No já doufám, že nám padne ještě do konce tohohle videa nějaká dobrá karta, ty kukos. Tak pojď, něco dobrýho. Nesklam mě, brácho. Pojď, prosím. Nějaký full artík zase, kámo. Pojď mi. Počkej, já jsem udělal špatně kartrik, nebo já to nechápu. Ale kam padám trenér Irida, ty kokos, to je hodně dobrý. Reálně si myslím, že tady to je karta, jedna z těch lepších, co nám tady může padnout, jako když už to je nějaká dobrá karta. Tak za to jsem mega rád, ty kokos. Jako zatím tenhle ten opening není vůbec špatný. Jako Crown Zenit edice mi přijde taková jako nic moc, tam mě moc celkově jako nezaujala, ale padají nám tady fakt jako pěkný i dobrý karty. Tak snad nám pěkná nebo dobrá karta padne i v tomhle balíčku, což je předposlední balíček, jestli se nemýlím. Tak pojď, co tady budeme mít? Cíl? Zase trenér, kámo, takovejhle, what the fuck? Tak to je very nice, halo? Ty kokos, jako, mně přijde, že jsme nějak hodně lucky dneska. Tak toho se hážu do slívu, ty kokos. Jako po dnešku jsem si svoji sbírku Crown Zenith kartiček rozhodně rozšířil. Předposlední balíček, hoši. Já doufám, že nám ještě tady padne nějaká dobrá karta na rozloučenou, takzvaně. Tak pojďme, co tady budeme mít, hele? Zase dobrá karta a pod tím je, nic moc, ale kámo, zase místo Reverse Holo tady máme prostě very nice kartu. Strašně nám to padá, ale jsem za to rád a vůbec mi to nevadí, jako. Na poslední balíček mi přijde, že nějak hodně zabalený, jakoby, že je hodně těsnej. Tak snad tam bude taky nějaký banger, viď? Tak pojďme uši. Poslední balíček dnešního videa. Já doufám v nějakou banger kartu. Tak co tam budeme mít? A tady teď bude Reverse Holo, že jo? OK, Vylord a hoši, poslední karta dnešního videa je Bellossom. GG, už nám tady bohužel nic dobrýho nepadlo, tohle je pro tohle video všechno, dejte like, odběr a mějte se, čau.